Ne, musíš tam napsat. Já to nevím. Příjezd do Kundratic. Trošku jsme zabloudili. Chvílečku. Chvíli. No, pozdrav, no. Chvílečku. Naša mamka poprvní na výstavě. Ne, neví nic jako. My staří profici. Tady bude chvíleček chodit tento. Náš chvíleček už dostává, chuďátko. On je jak utržený z řetězky. Chvíli, chvíličku. No? Počkej, tady ho máš, tady máš, to máš chvíli. Tady v tom prvním kruhu půjde náš chvíleček. To bude teda. Náš chvíleček už se češe. No ne, on už zase tam uňuchává psa. Ňuchá a ňuchá, ten náš kluk. Dělá se hlubo. Dělá se hlubo.
Filečková sestra. Ne, Filečku bratr. Cože? Chvílečku, bratr. Naše holky na výstavě. To jsou ceny. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás všechny jménem výstavního výboru co nejsrdečněji přivítal na dnešní 6. oblastní výstavě lovecké... Paní rozhodčí, která nás byla aj v zubří. Chvíleček. Chvíleček. Je studa. Chvíleček na stole. A ono se to teďko... Je to nejlepší, totiž ten do toho vystavu znala. Vodní máme. Tohle to byla žába, ona byla v nějakém zružení, já nevím, tam by bylo víc, asi 3 nebo 4, a teď se udala pro sebe. Vidí někoho, máme tátu a žiju. Jo, tak to já vím, nebo horko, ale jako na vrstu. On taky není pořádný. Thank you.
ten průběž už bude takový Fileček, to má za sebou. Na panečku. Ale jak aportuje krásně u vody. Konkurent Fileček. Vyčková sestra. Celý chvíl. To je Fílečková sestra. Pardon. Náš tačka, jak se leduje. Kdo vyhrál? Co to máš, když jsi to tady opatlal? A tady toto je slovo pana Studeníka. A vyhrál. Byl výborný. Naša Leonka se chystá na výstav. Poprvní. Leonka si vykládá, už má tady známo. Leonka před startem. Fileček už je tam.
Fileček stojí jak profík. Chvíleček už běhá v kruh, dělá trojúhelník, zastavil se. Pani rozhodčí ho nějak honí tu našu Leonku. Tam ještě píšou nebo... A černý anglický kukr španěl. Vynikající znalosti, co se týká plemene, úplně bez problémů mi vysvětlil, jak poznám amerického kokra od anglického kokra. Ví, do které skupiny FCI plemene patří, výlece s ovystavování, výborné předvedení jednotlivých figur, výborný kontakt se psem, velký potlesk a semifinále. Janka postoupila do semifinále. My si vyměnili psů. Chvíleček má novou paní. Takhle se vedou ty bedlinčky. To jsou semifinalisté. Leo? Leo Fáry. Hele, tak tomu dám já. Ne, ne. Krásný tam mi pošle. No, tak s tím jedu si to nevím. Kytilo si dní si a my. Kytino. Na roťázku ty už se dostala. Co otočilo v oči? Tak pojď, Jari, jdeme. Holky, vemete ty dvě zbývající tašky? Jo. Bože, když tady měl ty dvě, tři ty z toho Holandska. Počkej mi pošli. No to bylo, z Moravy to byly taky. Ale ze Slovenska. Pani Amelie, toto bylo semifinále, viděli jste, že jsem nechala děti, aby si vyměnili psy, ne vždycky to jde, protože ne každý pes je takový, aby se nechal vyměnit.
Mě loni v Brně na Národní výstavě fascinoval jeden mladý muž, který, když jsem mu řekl, aby dal amerického kokra svému kolegovi vystavovateli, aby si teda prohodili psy, tak mi řekl, že on radši ze soutěže odstoupí, protože Penka je mladá, byla tuším asi 8měsíční, že je trošku jemnější a že on má strach, že by se zradil, že by to nepříjemně nesla a že radši odstoupí, nežli aby ji vystavil takovému stresu. Moje reakce byla jednoznačná, mladý muž pak tu soutěž vyhrál, protože výborně předváděl, vzal si jiného psa, Penka zůstala zatím v klidu, takže tam mě jako příjemně překvapilo to, že on byl ochotný obětovat svůj úspěch v prospěchu svého psa, kdo z nás to dokáže. Tady nastoupilo 5 malých vystavovatelek, všechny byly úplně výborné, ale přece jen drobné niance tam byly. Viděli jste, že jsem si úmyslně stoupala vně kruhu, v kterém předváděli, a že ten malý vystavovatel tedy musí opravdu neustále dbát na to, aby pes byl blíž ke mně, protože rozhodčí hodnotí psa nikoliv mladého vystavovatele nebo vystavovatele vůbec, nebo já doufám, že to tak ve většině případů, ve všech případech je. To znamená, že zabodovali ty dívenky, které si i při tom předvedení v kruhu toho psa přehodili na druhou ruku, a to též platilo o výstavním postoji. Když je ten pes ve výstavním postoji, viděli jste, že jsem si je srovnala do uhlopříčky, že jsem procházela mezi nimi a pouze 3 z této 5 dbali na to, aby se eventuálně přetočili, vyměnili si místo ze psem, takže to rozhodlo o tom, kdo postoupí do finále. Já už mám teda i určené pořadí, ale řeknu vám je až v závěrečných soutěžích, protože by byli mladí vystavovatelé trošku napnutí, dostanou krásné poháry. Musím říct, že oblastní výstava dětem věnuje takovou pozornost, jako nevěnuje věc, která národní nebo mezinárodní výstava, a že je to dobře, protože právě u dětí kinologie začíná. Takže slečna a standardní drsnosrstý jezevčík, tam byly ty určité nedostatky v tom, kde je pes a kde je rozhodčí, takže do finále nepostupuje, ale zaslouží si váš veliký potlesk. A to též patří, už se usmívám, jak to je, to též patří, platí o slečně a anglickém kokošpanělovi. U ní ovšem musím vyzdvihnout ideální předvedení psa postavení do výstavního postoje. Podívejte se, jak si krásně drží tu mordu, aby pro případ, že by tam byl trošku větší a volnější pisk, aby to nebylo takové, aby to hrdlo toho psa krásně vyniklo, to si zaslouží mimořádný potles, nicméně figury nebyly až tak ideální. Jsem tady tam vezl úplně co vodíky. Ano, myslíš?
mladé feny. Tady ta penka černá se mně víc líbí, tady ta ten je lepší. Nadáte ho. Pileč. Vytáhním vodítko, ale krát. Kondici tak, že jdou dvě feny, 42 a 46. Feny mladé, mladé, no. Těžký rozhodování, ale mně se líbí a je kratší 42, čili 42 je nejlepší z těch černých fen. Tři zlatý feny se utkají, která je nejlepší zlatá. Můžeme pohyb, pohyb rozhodne, v pohybu se všechno ukáže. Kdo má nejlepší zaúhlení a možnost pohybu? Stačí, stačí. Tato fena je ultrakvadratická, spáditá, nádherně zaúhlená, vynikajíce osrstěná. Tato fena má nádhernou hlavu. Rozhodne pohyb. Pohyb skutečně rozhodne a za pohybu se ukáže zaúhlení. Temperament, povaha, je to lovecký plemeno, je to malý atlet. Pohyb. Stačí, stačí. Mně se ta veta fena totiž líbí. Postoj je vynikající, ale za pohyb. A můžeme dát do pohybu. Ta oranžová nádherně chodí, krátká, svázaná, spáditá, vynikající horní linie. Chybí srst. Ta modrá bělouška má víc srsti, ale za pohybu není tak spáditá. A teďka by teda tady... Ne, ten to ještě stojí. Pohyb. Co? Mě vyhraje. Ta zlatá kokra je vynikající v postoji, ale za pohybu. Má nádherný prostorný, ale ne temperamentní. Nejlepší je tato černá čuba. Nejsou toto, nejsou na tyto veliký. Thank you.
klubový pes. On se mi sám, no.